Zkouška, zkouška. To bylo hezký popkulturní šťouhnutí. Zkouška, zkouška. Polka, polka, polka. Polka, polka. On už zakalil, vole, ale. Rise and shine, Mr. Freeman. Patrony měsíce jsou Strejda Radar a Eru. Pixely s vámi, patroni. Došly životy a kapsa je prázdná? Tak to tady neplatí. Arkádovky bez kompromisů hledejte v živém muzeu Arcade Hry. Tak jdeme na věc. Ahoj. Tak jsme zase tady. Tady ve studiu Retro Nation, odkud vás vítá Kuba Mokříš. A Mára Bílek. Všimněte si těch rukou, jak se na sebe vzájemně ukazujeme, to je strašně důležitý. Nedávno mě někdo jako řekl ahoj Kubo Mokříši, tak mě to trošku rozhodilo. Fakt? Takže tak, a vy se díváte na pořad Defrag, kde defragmentujeme tedy kousek po kousku, skládáme herní historii. A dneska... To byla rychlost, ani jsem si nevšiml, že jsi byl pryč. A dneska si probereme od základu herní sérii s asi nejhorším číslováním v dějinách herních sérií, upřímně. Myslíš, že to je nejhorší číslování? Jo. Možná ještě Assassin's Creed by jim dokázalo v tomhle konkurovat, ale prostě, co si budem povídat. Pojďme do roku 2002. Protože v roce 2002, nebudete tomu věřit, se stalo to, že vznikla Fakulta informačních technologií na Vysokém učení technickém, a to v takovém městě... Předvídní. Brno. Brno, v Brně, ano, přesně tak. Dokinčel Pán prstenů, dvě věže, Harry Potter a tajemná komnata a první Spider-Man od Sama Raimiho. Byla založena česká Wikipedie. A z her vyšlo třeba GTAčko Vice City, Final Fantasy 11, Mafie, Splinter Cell, Metroid Prime, Tony Hawk's Pro Skater 4 a hlavně, a to je nejdůležitější pro dnešek, Battlefield 1942. Přesně tak. Tak. A počkej, dejte nám ještě vědět, jak nás slyšíte, vidíte, cítíte, všechno. Jestli je všechno v cajku, protože jsme tady ještě měli nějaký trouble s mikrofonama. Zvuk ok, hele, super, zvuk ok, paráda. Děkujeme. A pojďme rovnou teda dál. Tady je dobrá poznámka hned na úvod. Windows je číslovaný hůř. ten by mohl konkurovat Battlefieldu. Že tam kombinu XP, pak 7, jo, všechno dokupy. To je dobrý, ale to je dobrá poznámka, super, hele, dík. Pojďme. Pojďme se teda trochu nastínit. Přelom tisíciletí z hlediska hráče stříleček, jo. Call of Duty neexistovalo, to vyšlo až o rok později, v roce 2003. Medal of Honor... budeme to říkat tak, jak jsi to říká. Hezký český. Už vyšel, a to v roce 1999 a pouze na první PlayStation. Stejně tak druhý díl Medal of Honor Underground, který vyšel v roce 2000. Takže co jsme vlastně hráli před vydáním Battlefielda, pokud jsme pokukovali po aktuálních multiplayerových střílečkách? No jasně, Counter-Strike, že jo, nebo Unreal Tournament, nebo Quake 3 Arena z roku 99, případně třeba Delta Force, Land Warrior, nebo Tom Clancy Ghost Recon. Ano. No jo, ty už byly vlastně z roku 2001, jenže ani jedna z nich není zasazena do druhý světový. To by v té době splňoval tak maximálně multiplayer
v Return of the Castle Wolfenstein z roku 2001, český Hidden and Dangerous samozřejmě z roku 99. No a najednou nám v roce 2002 přichází trend FPS zasazených právě do druhé světové, který vedl taky k tematickému zasazení vlastně další dekádu multiplayerovek, co si budeme povídat. No a tu vedle Medal of Honor začal Battlefield 1942. Jakube, ty jsi známý tím a vím, že o tobě všude psali a do dneška to o tobě říkají, že jsi propadl trendu Battlefieldu 1942. Co bys nám k němu řekl? Tak to je asi spíš jako fake news. O mě je známo spíš, že jsem velmi krásný a tak, ale... Ale hrál jsi Battlefield 1942. Kdysi. No tak vidíš, tak nám k tomu řekni něco. O tuhle hru se postarali studio Digital Illusions CE, neboli Digital Illusions CE, známé pod zkratkou DICE. K tomu tady máme... To nebudeme říkat hezky český DC? Takový picture. Můžeme říkat DC. No, já jsem si uvědomil, že mi z těch log tam ještě jedno dokonce chybí. Jo, ty Digital Illusions prostě to měnili furt, to logo. Takže tak. Původem švédský studio, v té době nebylo na herním poli žádný nováček. Konkrétně zase uměl 17 her, studio založilo 5 kámošů z vysoké školy. Ty máme tady, ty jména se ani neopovažujeme, nebo neskoušíme vyslovit, protože jako pro nás jsou nevyslovitelný. Napsali jsme pod ten obrázek, tak to když tak stopněte, pokud to chcete přelouskat. Tak, ono původně začínalo na demo scéně s herními hříčkami na Amigu. Většina té jejich tvorby tvořily pinbally, postupně přišly ke tvorbě na PlayStation, Sega, Saturn, myslím opět pinball, tentokrát pod názvem True Pinball, a na PCčko, kde vedle PlayStation udělali pár závodních her. Mezi nimi například Michelin Rally Masters Race of Champions, kterou náhodou mám ve sbírce. A když mi dáš 5 vteřin, tak já pro ní doběhnu. Wow. Běžím. Co já bych vám tady k tomu zatím řekl? Mára přišel dneska pozdě. Čoče, to už je tak 13 vteřin. Nemá to s Battlefieldem vlastně ve výsledku nic společného, ale proč bych nezaflexil, že to máme sbírce. Takže pokud byste hledali relíčko od tvůrců Battlefieldu, vypadá jo. Takhle a je tam úplně takovýhle maličký pitomoučký logo zase v rohu. Já jenom zkontroluji, aby nedošlo k tomu, k čemu došlo minulé. A mimochodem všimni si, že je ta krabička totálně ulepená, protože... Je to originálka, nechceme vědět, proč je ulepená. Nechceme to vědět. Ne, ta přední sra, protože jsme to kupovali podle mě někde v bazaru, víš, tak na tom lípli cenovku nějakou pitomou samolepkou, izolepou, kterou už nešla sundat. Skutečně je to od cenovky. Skutečně je to od cenovky. Jo. Možná je to gulášová polívka, ale myslím, že to je cenovka. Dobře. Pojďme dál, ale v roce 2000 však akvizovali jiné švédské studio Refraction Games, které za sebou měly vyjednanou hru Codename Eagle, postavenou na vlastním engineu s názvem Refraktor. Ale tu si rovnou ukážeme, protože ta má upřímně k Battlefieldu mnohem víc, nebo mnohem blíž, než ukázaný teďko na Rally Masters. Mnohem blíž, no. Jedná se o střílečku zasazenou do alternativní historie, kde neproběhla první světová válka ani říjnová revoluce, takže carské Rusko se vydává na pochod Evropou, která se musí sjednotit, aby ruského švába zastavili. Ale ten příběh vyzrál jak mlíkové vypnutý ledničce. Jo, no. No, nic. Codename Eagle mělo single player kampaň, ve které jste probíhali v celku rozlehlými mapami a plnili úkoly a na cestě jste si mohli třeba vlít za volant mnoha dopravních prostředků. Kdyby to nekazila špatně umělá inteligence nepřátel, možná by i ten single stál za zmínku. Tak to hra těžila převážně z multiplayeru, kde na velkých mapách hráli proti sobě dva týmy a přitom mohli opět ovládat různé dopravní prostředky a ani tak hra neměla příliš velký úspěch. Nicméně pořád se jí prodalo 250 tisíc kopií, což pro malé studio byl velký úspěch. Tohle je mimochodem hrozně zajímavý číslo, pamatujte si, 250 tisíc prodejů rovná se úspěch. V té době u tohoto studia. Více později. Tak, rovnou se připíjáme zpátky do studia. Ono už to stejně přesně končilo. Tak. Jo. A v Refraction už měli v přípravě další díl s názvem Battlefield a scháněli vydavatele. No a v té chvíli přichází na scénu DICE, aby Refraction Games koupili za 21 milionů švédských korun. No a rovnou se začal pracovat na druhé verzi Refraktor engineu, který by poháněl právě tu novou hru a pravdou je, že se mělo jednat o první FPS vlastně od DICE. No a tak nám v roce 2002 vychází
Battlefield 1942. Hele, Máro, my se tady pod stolem šermujem. Židlema. Já se tady trošku vůbec nevím, o čem mluvíš. Já se tady nešermujem. Tak. 1942, hele, pustíme si to tady. Máme tady ukázku z toho, jak to vypadalo. V podstatě to byla jedna z prvních multiplayerových stříleček, kde se dalo běhat po svých, nasednout do auta, jezdit na lodi, lítat v letadle, jezdit ponorkou a nebo třeba tankem. Je to tak, Máro? Ano, jistě, že to tak je. Kdybys neřekl tu ponorku, tak právě řeknu to Codem Eagle, který jsem se chvilkou zmiňoval, ale ten ponorky opravdu neměl. No, důležitá věc. Nehrálo si to na nějakou realističnost, ale prioritou byla zábavnost. Zbraně nebyly úplně akurátní, dokonce je měly v rukou strany, které se k ním reálně v té druhé světové válce vůbec nedostaly, ale hrálo se to skvěle. Velmi popisná je recenze Michala Rybky z levelu číslo 93, ze které cituji. Musíš Michalovým hlasem. Co ti tak to nedám? V téhle hře je neuvěřitelná variabilita taktických možností a dá se v ní udělat ledasco. Můžete opakovanými nálety potopit nepřátelskou loď, můžete v ní naopak vstoupit do dělových věží a posílat neuvěřitelné salvy na nepřítele, můžete si spustit člun, doplout nepřátelské lodi a vyšplhat na ní, můžete vzít letadlo a jednoduše z něj vyskočit nad nepřátelským územím, co by paragán, a škodit pěšmo, můžete zaminovat silnice, můžete je zase odminovat, můžete klást nástrahy a detonovat objekty, můžete pálit dělostřeleckou podporu, ale taky navádět. Je až k neuvěření, co všechno se dá podniknout. Mimochodem, tohle je jedna věta. Jo. Michale, co na to říct? Dobře sehraný tým dokáže dělat jednoduše neskutečné kousky. Konec citace. Michal dal mimochodem hře Zlatou hvězdu. A pozor, přepnu nás do studia. To byla doba, kdy Zlatá hvězda v levelu jako něco fakt jako znamenalo. To dostávali třeba, to dostal tenkrát Final Fantasy, myslím, a prostě to byla třeba jedna, dvě hry za rok dostali Zlatou hvězdu. Byl to takový zlatý bludišťák mezi hrami levelu. V podstatě ono. Jako, fakt to bylo jako hodně dobrý ocenění. Hm? Jo. Teď jenom, aby to nebyla nuda, tak si ukážeme. Začíná to být nuda. No, ukážeme si, jak bojovala třeba taková ponorka. To jsem speciálně našel kvůli našim divákům a divačkám. Video s ponorkou... Takže upřednostňuješ prostě... diváky než divačky, že se divačky dal až na druhé místo? Já budu říkat diváctvo. Ano. Mimochodem, samozřejmě teď, co tam ukazujeme videa, tak jsou v nějakém vyšším rozlišení, což v té době jsme 100% nikdo v tomto rozlišení nehráli a podle mě 800 na 600 jsme byli rádi. V podstatě 1024 už se tenkrát hrál na 768, my lepší lidi jsme měli 1200 a víc. Jo, ale co jste na to měli za grafické karty? Nějakou GeForce jsem měl, GeForce 2 MX400 jsem měl, myslím. Já taky MX440 jsem měl. No, wow. Ty jsi byl ještě lepší člověk, prostě. No, tak stají na hoňtriko. No, každopádně takhle vypadala hra za ponorku. Hele, za ponorku, řeknu to na rovinu, za ponorku jsem tu hru nikdy nehrál. Jo. A to jsem velký fanda ponorek. Ale prostě bylo to po všech stránkách akční. Hele, půjdem zpátky do studia, nebo budem tady sledovat. Hra nevynikala na tehdejší dobu grafikou, měla nějaký chyby, byla možnost hrát single player s nepříliš inteligentními boty, single player jako single player multiplayer, jo, ty multiplayerový módy, ne žádnou kampaň. Ale mělo to atmosféru frenetického a velmi intenzivního konfliktu, kde nevíte, jestli když pokosíte nepřítele kulometem, tak se za rohem neobjeví tank, nebo na vás nespadne z hůry bomba. Mapy pokrývaly pacifickou, východní, západní frontu a dokonce i bojiště severní Afriky. Hrát se to dalo až 64 hráčích najednou, což byl na tu dobu docela nevídaný počet. Zásadní byl fakt, že ve hře byla různá povolání a to byl v podstatě, to je důležitý už od začátku vlastně téhle série, ty povolání. Takže velmi efektivní tým si vybral správný mix těch povolání, aby maximalizoval svoji účinnost. A svým způsobem to byla i nutnost. A hráče k tomu hra docela přirozeně vede a tlačí. Ta povolání byla scout, assault, medic, antitank a engineer. Dobře se hraní hráči, kteří spolu hráli, tak mohli neskutečně efektivně ovlivnit vývoj těch bitev. A důležitý bylo, že na každou zbraň byla ve hře protizbraň. Takže na tank tam byl ten antitank,
pak tam byl ten inženýr, který zase ten tank uměl opravit, Assault zase uměl likvidovat ty antitanky. Hezky to na sebe navazovalo. No, jakože, jako fungovalo to. Fungovalo to a to byla taková doména Battlefieldu, k tomu se ještě dostaneme ke konci dnešního defragu. Hlavním režimem byl Conquest, při kterým bylo potřeba dobývat strategické body na mapě a obsazovat je s tím, že obě strany mají omezený počet respawnů. To je hrozně důležitý a funguje to vlastně v Battlefieldu do dneska. Na začátku máte daný respawn a prostě, když se vyplácáte, tak jste dohráli. Tak, pak je tam s nima pár hříček a ono určitě zmíníme ještě v průběhu toho vysílání, co se tam dělo dál. Hele, zastav, dáme dotazy, tady byly nějaký. Dáme dotazové okénko. Tak jo. Tak, není dotaz. Ale potěší. Dotaz, ale potěší. A mimochodem nevznikl z Refractor Engine později Frostbite. Ono to tak ve výsledku je, samozřejmě. Nicméně ten Refractor pořád, oni pak v jednu chvíli vytvořili Frostbite. Ten Refractor s tím Refractorem ještě chvilku pracovali, nějakým způsobem tak ještě vylepšovali. Takže ono v jednu chvíli se to spíš tak oddělilo a chvilku fungovali vedle sebe, řekneme si. Pak je tam, od kdy byl v Battlefieldu, byly ponorky, možná v některém z datadisků. No, od první hry? Já si myslím, že byly hned základu, no. Upřímně. A oni jako pak vypadli z toho Battlefieldu, jo? Dneska už je tam nemáš. Tak, my si ale zmíníme vlastně teda tím pádem teď ještě ty expansion packy, protože ano. V roce 2003 nám rovnou vyšel první expansion pack s podtitulem The Road to Rome, který již tak kladně přijatý vlastně nebyl a přinesl několik nových zbraní, vozidel i map. No a potom přišel ještě jeden datadisk, a to Secret Weapons of World War II, který přinesl takové ty sci-fi zbraně, které existovaly za druhé světové války jenom ve formě vlastně konceptů. To bylo zajímavý nápad, tohleto. To je dobrý nápad, to je super. Nicméně, podle odhadů se celosvětově prodalo přes 3 miliony kopií Battlefield 1942 a ta hra získala titul hry roku 2002. Ne titul multiplayeru nebo střílečky, opravdu hry roku 2002. Kromě všeobecného uznání ze strany recenzentů a zájmu hráčů si hry všimli taky modeři. Pro ně EA nakonec i vydala Mod Development Toolkit, to jsem se až ku podivu jako divil, že vlastně si uvědomili, že ta komunita je tak silná, že šli takhle hezky naproti. Oni to nečekali, ten úspěch takovýhle masivní. To myslím, je taky pravda. A nejen díky tomu vznikly mody, jako například Battlefield 1918, o čem to asi je, Desert Combat, Eve of Destruction, tenhle mod mimochodem vyhrál taky nějakou cenu mod roku, a nebo Galactic Conquest, který převádí hru do scenérií ze Star Wars. Mimochodem to je takový hezký pošťouchnutí, pak když si uvědomí, že vyšly Star Wars Battlefront, který udělali DICE taky. Takže a ty jsou mimochodem výborný. A jsou taky skvělý. Ta dvojka. Hezký. Ale my tady nejsme o tom, jsme se bavili o DICE, ale dneska se bavíme o Battlefieldech. A další díl Battlefieldu byl... Battlefield Vietnam. Tak. To jsem řekl hezky. Ano. Divadelně. Jak už název napovídá, další díl se odehrával ve Vietnamu, respektive tedy za konfliktu, který tam v 60. a částečně 70. letech probíhal. To znamená zcela odlišnou techniku i styl boje. Bojovalo se na 14 mapách a opět to bylo maximálně pro 64 hráčů. Hra běžela na původním, i když notně upgradovaným engineu. Výraznou novinkou byla možnost střelby ze sedadla spolujezdce. A já nevím, jestli tady nemáme. Já myslím, že ne, že to nemáme. Je, on to byl jako ve výsledku trošku menší díl, aby jsme ho tady ještě spálili čas ukázkama. Opět se dalo hrát s boty, ale těžiště Battlefieldu vždy bylo a je v multiplayeru proti živým oponentům samozřejmě. Principy zůstaly zachovaný, z hratelných postav vypadl medic, což nám očesalo povolání na inženýra, průzkumníka, assaulta a heavy assault, což byla třída vybavená protitankovou zbraní, ten heavy assault, jo, ten tak nějak v sobě obsahoval i toho antitanka. Technika se samozřejmě lišila podle tehdejšího rozložení, takže americká strana měla obligátní M16 nebo kulomet M60. Vietnamci disponovali zbraněmi tehdejšího východnějšího bloku, respektive jejich obdobou, tam mají třeba Kalašnikov byl různě licencovaný a byly takový ty čínský, korejský verze. Takoviny. Do hry se dostali i mortary a ve Vietnamu velmi populární pasti. Bylo to však víceméně dobře vyvážené a na rozdíl od konkurenčních stříleček i díky možností řídit, kde co řídit, povedlo dát hře znovu jakýsi systém kámen, nůžky, papír, kdy opět existovala účinná zbraň prakticky na cokoliv. Battlefield, a to je důležité zmínit, navíc nikdy hráče netlačil do toho, aby využívali jakákoliv vozidla nebo letadla. I pěšo se to dá hrát naprosto skvěle a bez jakékoliv nevýhody. Je pravda. Tak, teď trošku k historii zase. V roce 2040 jej rozhodnou, že chtějí mít DICE nejen jako spolupracovníky, ale že je jako vydavatel prostě koupí.
To se nelíbí příliš akcionářům DICE, kteří při prvním pokusu nákup EA přehlasují, ale nakonec EA získá alespoň minoritní podíl 44,5% a v roce 2006 se poměr vlastněných akcí EA přesune přes 50 a EA si odhlasuje právní odkup zbývajících akcí. Zároveň to ale znamená, že EA nechce mít v Kanadě zbytečně moc studií. Přece měli svoje, už jako samotný EA měli v Montrealu, Vancouveru, Burnaby a tak nechá rozpustit pobočku DICE v Ontariu s přibližně 25 zaměstnanci, kteří právě zatím Battlefield Vietnam byli zodpovědní. Série Battlefield ale takový interní otřes vůbec nezasáhl. Už v roce 2005 totiž vychází... Battlefield 2. Tak, je to zase tvý. Tak, já se tady k tomu pustím. Videjko, tady se zdržíme asi trochu déle, obecně se dneska možná zdržíme ve studiu trochu déle, protože to máme dneska hodně dlouhý. A nechtěli jsme to očesat. Nechtěli jsme vás o nic připravit. Důvod, proč ten Battlefield 2 budeme tolik pitvat, je poměrně jednoduchý. Dle mého skromného názoru je dvojka nejlepším dílem série. Společně s těmi datadisky samozřejmě. Titul se odehrával v blízké budoucnosti. Vyšlo to v roce 2005, takže blízká budoucnost je něco jako 2014, dejme tomu. Kde mohl hráč válčit za jednu ze tří stran? USMC, což jsou mariňáci americký, PLA, což je nějaká čínská lidová armáda, a MEC, což byla východní nebo blízkovýchodní koalice. Zbraně byly buď aktuální nebo lehce futuristické, vždy to ale bylo něco, co bylo minimálně ve vývoji. Teď, co dělalo dvojku tak dokonalou hrou, nezdráhám se říct, v první řadě to bylo zasazení do současnosti. Bylo tam 12 map, přičemž hráč mohl ovládat zhruba 30 různých vozidel, vrtulníků a lodí. Ty mapy byly solidní, ale lehce naučitelné, řekněme. Každá měla tři velikosti v závislosti na tom, kolik hráčů na nich bojovalo. A maximum bylo opět 64 hráčů. Dalším plusem té hry byla vyladěnost těch povolání, respektive rolí, přičemž každá z nich měla svoje opodstatnění. A hlavně každá role byla potřebná, myslím si, že víc než v těch předchozích hrách. Základem tu byl Assault, pak tu byl Sniper, Spec Ops, což byli nějaký borci s výbušninama, Inženýr, Medic, Support. Vrátil se na Medic. A Antitank, ano, ano. Odměňování v podobě zkušenostních bodů bylo vyvážený a skutečně za kohokoliv šlo ve hře uspět, když hráč hrál, tak jak rád měl. S tím byl spojený i systém odemykání nových zbraní. Na dnešní dobu by byl velmi pomalý, ale tehdy jsme prostě rádi hráli třeba týden v kuse, abychom si odemkli novou pušku. Hrát to šlo v malých skupinkách, respektive družstvech, a jeden hráč tomu celému mohl velet. To je další obrovský pozitivum téhle hry. To znamená, ten hráč mohl udělovat pokyny pomocí speciálního interfejsu. A to si, myslím, můžeme rovnou ukázat. Tady vidíme vlastně toho komandra, který má přehled nad celou mapou a řekneme si, jak to fungovalo. V podstatě tady měl k dispozici radar, ale ten mu mohli zničit. Takže pak nemohl skenovat to bojiště, jak jsme teď viděli, jak to udělal, a odhalit nepřátelské jednotky, což byla mimochodem velmi důležitá funkce. Dokonce mohli vyřadit nepřátelé i komunikaci, takže pak nebylo možné udělovat příkazy. A samozřejmě bylo možné z pozice velitele zavolat artilérii nebo to UAVčko, což byl v podstatě bezpilotní letoun, který skenoval určitou oblast po určitou dobu. Mohli jsme teda vybombardovat jakýkoliv místo na mapě, poslat tam zásoby, poslat tam nějaký vozidlo. Fungovala tam i subordinace, kdy velitel družstva mohl požádat nejvyššího, nikoli pána boha, ale toho generála, který velel celé té jedné straně, o vybombardování nějakého místa, či třeba bednu se zásobama. My jsme si prostě nechali zavolat bednu se zásobama, když vám docházela munice. Prostě perfektní. Jednoduše se to hrálo, ale bylo tam dost možností a vyřádil se u toho prakticky každý. Nebylo to složitý na ovládání, na pochopení, prostě jako pure zábava, bych řekl, tenkrát. Jo. Hele, přepnu nás zpátky do studia. Grafika tenkrát udělala fakt jako velký skok dopředu. Ten engine byl zbrusunovej a na tehdejší poměry to vypadalo parádně. Stejně tak zvuk, kdy voják virtuálně na chvíli třeba ohluchnul, když u něj vystřelil tank, jo.
V červenci roku 2006 se prodalo 2 250 000 kopií a není divu, byla to snad nejlepší online akční hra té doby. Nebylo to, nehralo se to na realitu, ale byla to neuvěřitelná zábava. Souhlasím. Taky nám k tomu pak vyšlo hned na konci roku 2005 první datadisk s podtitulem Special Forces. Ono to vlastně žilo před Vánocema. No, ano. Jak už název napovídá, bylo možné hrát za speciální jednotky, konkrétně Navy SEAL, SAS, PECNAS a zvláštní jednotky MEC. Ruští, rebelé a pak jakési uskupení z Blízkého východu. Tak bylo několik prostě. No, jasný. Jsme to měli, to bylo super. Přibylo tam 8 nových map, Noctovizor, a to proto, že se začaly bitvy odehrávat i v noci. Z vybavení přibylo lano, po kterém šlo vyšplat na budovu například, případně šlo naopak sjet na nějaké místo níže položené vystřelením lana z kuše. Vychytávkou byl slzný plyn, který zhoršoval vidění, ale proti tomu se dalo bránit nasazením plynové masky. Zase krásný ukázka kamenušky papír. A pak to byly oslepovací nebo ohlušovací granáty a několik nových zbraní. Special Forces bylo intenzivnější, nehrál se tak na velkých mapách, hra měla najednou takový vertikálnější rozměr díky těm lanům použitým a tak, a bojovalo se na menší vzdálenosti. No a překvapivě přibyla i náročnost na hardware. My bychom si to měli pustit, my tady máme k tomu video, to jsme nezapomněli. Hele, a tam je zrovna, myslím, za Brity a ten má úplně, to je geniálně nadabovaný. Já jsem ho neviděl, když to připravil, tak ukáž. Tak to klidně možná trošku zesil. No, co se vidíš, tak pak můžou to. My jsme to měli a bylo to fakt super, protože ty boje byly hodně intenzivní, hodně silný tam byl kulometčík. To si pamatuju, že ten měl jako hodně velkou power. A tady už je vidět, že ta mapa je malá a omezovala se na oblasti v centrech měst, kdy třeba vlajky. Budovy, no. Ano, ale třeba ty body jednotlivý byly ve vedlejších domech. Nebylo to, že to bylo ve vedlejší čtvrtí, ale ve vedlejším baráku. Vyloženě, jo. Takový městský boj od baráku k baráku, skvělý. Jako jo. Intenzivní a opět neuvěřitelná zábava. Přibyl tam ten vertikální rozměr, jak jsme říkali, takže některé povolání mohli šplhat na budovy. O to bylo zákeřnější. Byla to hrozná psina prostě. Skvělá hra. Tohle je něco, co ve standardních těch singleplayerových střílečkách moc neřešíš. Třeba ty lana a tak dále, protože jsi zvyklý prostě, hele, tady jsou schody, všichni přijdou po schodech, tečka. Jo, a případně, že jo, plácnu třeba z Call of Duty a takhle, tak jsme zvyklí na lanový pasáže v rámci nějakých quick time eventů, jenom na skriptovaných místech. A v tom multiplayeru tohle to dělá hrozně moc. Hele, Spiro se ptá, jestli nám nevadilo, že v BF2 bylo málo map a byly malé. Hele, malý nebyly. To bych se jich zastal. Třeba jaký Karkand, ten je dost velký. Ono to má zase pro mě, já rovnou toho skočím, ono je možná za mě horší, když pak byly ty pozdější díly, které dokázali dát přesto vlastně hráčů na mapu, ale nedokázali naplnit. A pak se naopak tam spíš hledáš. Taky byly asi limitovaní náročností hardwareovou, protože jako počítat tak velkou mapu asi není úplně prča. A na těch 64 hráčů to bylo akorát a těch map nebylo málo. Já myslím, že jsme říkali, kolik jich bylo, už to nepamatuju. Že bylo 8, v tom přídavku bylo nějakých 8. Jako vem si, že jsi na jaře 2003, ne, kolik, 2000, kdy nám to vyšlo, teď jsem to matenej, už tomu zase hokej tohle. Hele, na jaře 2005 bylo Battlefield 2. 2005 si skoupil, já vtipnu do studia, na jaře 2005 si skoupil Battlefield 2. Před Vánocema si skoupil Special Forces a do té doby ty mapy prostě vystačily. To bylo super. Ale zase na druhou stranu, ale tak jako to je tvůj názor samozřejmě, to je jako v pořádku. Na druhou stranu, když si představím, že jsou lidi, kteří hrajou do dneška Counter-Strike jako pořád na té jedné a té samé mapě a jim to jedno, tak jako je to samozřejmě o názoru a o tom, jak to komu sedne. Takže to... No, jakoby, když máš ty mapy dobrý, což Battlefield, řekněme si na rovinu, nemá až do dnes dobrý mapy, ta série, tak těch fakt stačí pár, dobře se je naučíš a hraješ si na nich prostě. Skvělý. Za mě to bylo dobrý, já jsem tam netrpěl tady tím nedostatkem, rozhodně ne. Pojďme ještě na ty datadisky. To tady mám napsaný, vyšly ještě dva menší datadisky, a to Euroforce a Armored Fury. První jmenovaný přidával 3 nové mapy, nějaká nová vozidla a armádu EU, vlaječku EU, dotace a takovýhle věci. Armored Fury se zaměřoval Green Deal a takovýhle. Armored Fury se zaměřoval na těžkou techniku. Tyhle. Prostě jezdíš na elektrokoloběžce řepkou a házíš po sobě, já nevím, tyhle, řepu cukrovku. Jo. EMP granáty, elektrický, ano, jsou povolený. Ano, jsou povolený. No.
Tyhle dva přídavky byly sice fajn, ale nebyly to tak povedený datadisky jako Special Forces a ani jsme nezařadili video, protože to bychom... Jsou to maličkosti a ono tady jako těch přídavků ještě jako dneska padne. Ale jestli se to někdo hráli, tak nám napište komentář. Mě to docela zajímá, jak se to hrálo. Myslím, že my jsme měli to Armored Fury doma, já jsem to nikdy nehrál, to hrál brácha. Ale jestli jste někdo měli Euroforce a to Armored Fury, tak nám to potom dejte vědět. Ale rovnou se tě Spiro ještě ptá, proč si myslíš, že Battlefield nemá dobré mapy. Spiro, zeptej se mě na konci, u tak posledního jo. dílu. Tak jo. My se dostaneme teď k Battlefield 2, no, Battlefield 2 Modern Combat, což si rovnou ukážeme, jenom prosím tě, tady ho mám, veď tohle, je to je Modern Combat. Je to furt Battlefield. Modern Combat může být lehce matoucí, je to furt Battlefield. Furt Battlefield. Ve stejném roce totiž vychází první konzolová hra téhle série. A i když by ta číslovka názvu mohla evokovat, že hra vychází ze té dvojky, není to pravda. Modern Combat, já už to překládám automaticky, byla vyvíjená jen po boku dvojky a jde o samostatný titul postavený na Renderware engineu. Ten můžete znát, on je od Criterionu, kteří na něm vyvinuli třeba první Burnout. Jak už název hry napovídá, přesuneme se do moderní doby a do fiktivního konfliktu mezi NATO a Čínou, kteří si vyřizují účty na území Kazachstánu. Kromě mulťáků se také jedná o první titul v sérii s plnohodnotnou singleplayerovou kampaní, i když multiplayer tady samozřejmě hraje prim. Tím, jak je to pro konzole, tak je to až pro 24 hráčů na jedné mapě, tím jsou taky přizpůsobená velikost té mapy. Můžete si tam dát Capture the Flag nebo Conquest, a to až ve 4 frakcích. Hra vyšla nejdříve na konzole 6. generace, tedy PlayStation 2 a Xbox. O rok později vyšla také vylepšená verze pro Xbox 360. Sorry za ten trailer, mně přijde, že je tam špatný škalování barev, je hodně tmavý. Hodná za studia. Nám dneska tady fakt jedou ty komentáře, to musí hodně populární díl dneska. Máro, pokračuj. Pojďme na Battlefield 2142. Plus jeho i datadisk. Rovnou si k tomu pustíme i zase video, jenom mi tam prosím tě koukni ve videích, kde ho mám. Já ho pustím. Jestli ho najdeš a já si tady jenom takhle tohle to pustím a najdi mi ho. Jen po rok po velmi pozitivně přijatý dvojce, tedy v roce 2006, vychází hned další čistě PCčkový díl s podtitulem těch 2142. A vím, že to se za ten rok dá stihnout. Popravdě moc ne, protože tenhle ten díl kromě futuristického zasazení je dvojice velmi, velmi podobný. Jsou to jen 4 herní třídy, pár futuristických vozidel a zbraní a nový Titan mod, kde se snažíte zabrat raketová sila, která pak pálí na mateřskou loď protivníka, která se vznáší nad tím bojištěm. Jo, tohle to zní vlastně jako na papíře peckově, ale jako dobře, je to jeden prostě z modů. I když z hlediska kvality nešlo o kde jak dobrý titul, svoje hráče si samozřejmě našel a tak se k ní v roce 2007 taky vyšlo rozšíření Northern Strike, které přidávalo další 3 mapy, 2 vozidla a 1 herní mod. Předměna ze studia, tady to bychom měli krátce okomentovat. Existuje takový dobrý pravidlo, že když nějakou sérii, která ukazuje současnost nebo minulost, posuneš do budoucnosti, tak to nebude dobrý díl. Příklad? Třeba tohleto. A já jsem si vzpomněl teďko na CODčka, přemýšlím, jestli to byly Black Ops 2, nebo... Taky myslím, že to tam bylo něco z budoucnosti. Jeden z nich byl, nebo buď Black Ops 2, nebo 3, jako byly... Nesmíš to posouvat moc dopředu do budoucnosti, aby tam nebyly... Zbytečně to skočí, no. Nemáš tam ty aktuální zbraně nic, prostě, i když na měsíci bylo možné střílet s M1 Garand v téhle sérii, myslím v Battlefieldu dokonce, nebo v CODčku, v jedný z nich, ale prostě, když to posuneš moc do budoucnosti, tak to nedopadne dobře. A proto se vrátíme zpátky do minulosti. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to. Ano, podíváme se na Battlefield Bad Company, přátelé. Bad Company. Pustíme si tady k tomu, jak to vypadalo. Já jsem dělal takový sestřih. On tam... Jo? Klidně povídej. Já budu povídat. Rok 2008 a máme tu druhý přírůstek do série rodiny konzolových her. Bad Company vyšlo na Xbox 360 a PlayStation 3. O 2 roky později se podíval také na počítače. A také drží jedno další prvenství. Jako první díl série běžel na novém engineu jménem Frostbite, který umožňoval mít částečně zničitelné prostředí. A to je taky z části kámen úrazu. Místní vynalezání strategie odstranění nepřátel většinou stačí odpálit. Místo vynalezání strategie odstranění nepřátel většinou stačí odpalit nejbližší barel a dívat se, jak celá budova NMAK pohřbí. To je docela zákeřný.
Kromě singlů hra nabízela mulťák pro až 24 hráčů v 5 různých třídách. I když to nezničitelné prostředí hrálo prim, hráčům ani recenzentům to nevadilo a Bad Company si odnášelo dobré hodnocení. A kdybyste si to chtěli zahrát dneska, máte smůlu, protože servery byly oficiálně vypnuté už v prosinci. Jako teďkon v prosinci. Teďkon v prosinci. Skřížkem posunu se. Co byl? No. A teď si ukážeme takovou krásnou jednohubku. Krásnou ne, Battlefield, jednohubku. Battlefield, to už někdo pije na Engine. Ale to dostane naopak jako nejlepší bingo, jak opít své diváky. To je dobrý, ale nesmíme to přehánět. Battlefield Heroes. Opět. Podívejme se, jak to vypadalo a hned nám je jasný, o co šlo. Jo? 2009 a vychází prostě tale chujovina, střílečka z pohledu třetí osoby, free to play s nízkou náročností na hardware, prostě, aby to mohli hrát takový ty z Blízkého východu lidi, co se v těchto hrách vyskytují. Hratelnost byla zjednodušená na 3 třídy, které se lišily prostě parametrama. Soldier měl všechno průměrný, gun rozdával damage pomalu a hodně jí uměl přijmout, ale byl pomalej. No a komando měl málo HPček, byl rychlej a způsoboval velký poškození. Byl to vlastně tak trochu takový Fortnite before it was cool. Mně to spíš přijde jako takový kopírování i třeba Team Fortress. Dobrý večer, Hané. Ne, Hanou jsem nemyslel tím Blízkým východem. Ještě dál. Akorát se to teda odehrálo ve stupidně komiksových kulisách druhé světové války, což je mi jako odporný. Roku 2015 to radši zavřeli, ale fanoušci to nějak snad jako vzkřísili a údajně se to dá hrát i dneska. No, já nevím, já jsem potom moc nepátral, ale to vlastně nelíbí. Ono za to fakt nestojí. To fakt přijde jako... Hele, mě na tom přijde vlastně zajímavá jako jenom jedna věc, a to je to, že tohle běželo ještě na tom jejich refraktor dva engineu. To je ten původní. Jo, na tom původním, jo, my se bavíme, že oni už mají Frostbite a najednou ti vyjde vedle toho hra, která ještě na tom refraktoru, což je přesně to, jak jsme se tady bavili před chvilkou. No musel jsi to dát méně náročně, aby to mohli dát i na těch integrovaných grafikách. Nicméně, mezi tím aspoň ten Frostbite, tak po, vlastně samozřejmě dál vylepšoval, jako to dělají to dneška. Ano. A ten nám vlastně přešel do verze 1.5, který použili v následujícím dílu, který se jmenuje Jakube. Battlefield 1943. 1943, bacha na to. Není to 1942. Tohle byl vlastně remake... Počkej, taky to mohlo být 1942. Dva. Víš, třeba. OB. Prostě beta. Byl to remake původního Battlefieldu 1942. Vyšlo to v roce 2009 a bylo to na stejném engineu. Napijte se, jako Bad Company. Takže Frostbite Engine. Hra vyšla jenom na Xbox 360 a PS3. Na PC se to chystalo, ale pak z toho sešlo. Hratelné strany byly dvě, a to USA a Japonci. Třídy ale byly opět jenom 3. Rifleman, Infantryman a Scout. Oproti původnímu Battlefieldu 1942 se jednalo o zjednodušení, protože ten měl tříd 5. Proběhlo vlastně jakési sloučení, například raketomet dostala třída infantry a zkrátka bylo jaký zjednodušení, už to není ono. Grafická stránka hry působila místy nedodělaně, textury měly nic moc rozlišení a pozor, celá hra měla 600 mega necelých, což je i na tehdejší dobu docela unikum. Byla to vlastně docela průměrná hra a je otázka, jestli tomu to zjednodušení prospělo. Já si myslím, že úplně ne. Já k tomu mám rovnou taky jako vlastně vyjádření, protože já jsem si dohledával, proč těch 600 mega, mě to taky vlastně hrozně zaujalo. No, protože ta hra měla cílit čistě na digitální distribuci, to znamená Xbox Live Arcade a nebo PlayStation Network. No a jsme v roce 2009 a nebylo v kurzu mít na těchto z těch dvou kanálech nějaký příliš velký hry, zejména na tom Live Arcade, kde jako měly být ty hry jako řekněme menší, ať už šlo o obsah, tak i to místo na disku, ať si to prostě ty lidi stáhnou a za večera hrajou, ne jako dneska, kdy... Jak to říci? Už máme ten internet rychleji víceméně dostupnější, ale někteří. V té době někteří, tak. Za cenu $15 šla i tak na dračku a prodalo se jí prý přes 1,5 milionu kopií. Dnes už si ale opět nezahrajete, protože servery byly vypnuty v prosinci. Společně s Bad Company. Takže tak. Jdeme rovnou dál? Můžeme jít dál. Máme tady Bad Company 2. A plus datadisky. Zmíníme samozřejmě.
To byl rok 2010 a hlavním soupeřem bylo samozřejmě Call of Duty Modern Warfare 2, který vyšlo o 3 měsíce dřív. Co se týče single playeru, tam mělo CODčko asi navrch, řekněme si to na rovinu. Ale nebylo to nějak dramatický. Battlefield bojoval docela vtipnými hláškami a dialogy, nicméně nebyl to tak filmový zážitek, s výjimkou začátku teda. A příběh byl velmi plytký. Na druhou stranu Battlefield měl zničitelné prostředí, čehož bohužel v single playeru moc nevyužíval. Multiplayer byl však dle mého názoru lepší než ten v Modern Warfare 2. Battlefield byl víc taktičtější a poskytoval víc možností. Povolání byla 4, Assault Engineer, Medic a Recon. Ten poslední jmenovaný měl trochu zvláštní pozici, měl totiž senzor pohybu, výbušniny a mohl povolat artilerii, takže byl docela mocnej. Tvůrci tím sledovali to, aby se sniperkou nečíhal většině času někde za bukem, což byla lehce otrava někdy v předchozích dílech, a aby šel víc do akce. Další zbraní proti kemperům byla killcam. A pak taky nebylo možné zalehnout, ale jenom zakleknout. Takže se rychlost a akčnost multiplayerů vyloženě jako zvedla. A to dost dramaticky. Přepneme se hnedka do dalšího dílu, což byl Battlefield 2 Vietnam. Tohle vyšlo... Obrázek, jo, tam jo, máme tam obrázek, ano. Tohle vyšlo necelý rok pozdějc a byl to čistě multiplayerový přídavek. Znamená to 5 map a hned od začátku jsou dostupné všechny zbraně s výjimkou Samopalu, Thompson a pušky Garand, kterou však dostali jen ti, kdo vlastnili alespoň 2 hry ze série Battlefield. Tam se nějak registroval a pak vám to přibylo. Tohle je ale zajímavé, to vlastně já řeknu. Ty jsi mohl vlastně, jak ty říkáš, ty jsi se registroval a pak jsi tam přenášel vlastně do té každé další hry a tím si získával takzvaný rank podle toho, kolik už si vlastně předchozí her. Takže je to takový catch them all, aby si ten rank měl čím vyšší a díky tomu si měl něco navíc. Taky investuj víc. Jo, jasně, jasně. Takže má nám to vysvětlil. Někdo sbíral bitcoiny, někdo sbíral ranky. Jo. Tak. Budiš. Byl tady plamenomet a hra měla celkem dobrý hodnocení stran grafiky. Nakonec to byl velmi, řekněme, důstojný datadisk a hráči za svý prachy dostali v podstatě porci velmi zábavného obsahu. A ten kádr nějak taky a bylo to docela dobrý. To bylo jako povedlo se to. To zničitelné prostředí byla pecka. Oproti tomu, tak si ukážeme 2 menší hry, které nebyly ničím nějak extra zásadní. Můžu tě poprosit, nebo já tady rovnou vidím, tady ho mám. Tak. První je Battlefield Online a opět se tady vrátíme k Refractor Engineu ve verzi 2.0. Ten totiž DICE použila ještě ve 2 případech, tedy v tomhle tom prvním Battlefield Online, která vyšla v roce 2010. Jak už název napovídá, šlo o čistě multiplayerový titul až pro 100 hráčů na jedné mapě a to je jenom pro jihokorejský trh. Zajímavé je, že na něm dělali Neovitz Games, což taky jihokorejský studio. Říká ti to jméno něco? Neovitz Games? Ne. Ne. Já nechám diváky, jak schválně zapřemýšlel, jestli neznají z poslední doby Neovitz Games. Já jo. Hned jsem se na to vzpomněl. Oni vydali minulý rok to překvapivě dobrou sousovku Lies of P. Jo. Tak to jsou oni. Aha. Nicméně hra u této hry a společně s ní i servery přežívaly 3 roky, než byla podpora oficiálně ukončena. Takže tak. Já nás přepnu zase rovnou na další hru, kterou je Battlefield Play for Free. Ten vyšel v roce 2011 a opět na tom Refractor Engineu. A ani v tomhle případě neměli DICE prsty ve vývoji. Jejich místo zabrali švédský Easy Studios, který už dělali na dnes zmíněné hříčce Battlefield Heroes. Šlo o free-to-play titul pro až 32 hráčů a máme tu opět jen 4 třídy, 3 herní módy, 8 map, z toho 6 jsou aktualizované verze z Battlefieldu 2. Tak. Tady máme spíš jako... No, jako... Dobře, nemám k tomu komentář. Dej nás do studia. Tak. Ale tady se zase, tyjo, otázek tady. Dobrý, ale tak já jenom dojdu mi myšlenku, jo. A ať na to nezapomenu. Tyhle dvě hříšky alespoň vyplnily, řekněme, rok čekání na ten další díl, který měl být tentokrát plnohodnotným 3. dílem, který nám pak vyšel v roce 2011, tak to je poslední, co jsem chtěl říct. Dobře, a pardon. Ty. Tak, tady se nás ta Hamači... Pro hraní s kámoši jsme jo, používali. Ano, ty jsi to používal. Jo, používali jsme já to. Ne. No protože, že jo, co si budem povídat, já si myslím, že v té době jsem jako, já rozhodně jsem neměl originálku. Ne, pravidelně, věděl jsem, co to je. Uměl jsem to, ale jako... My jsme používali Hamači a ono, když jsem neměl originálku, a nemohl si hrát na originál serverech, tak jako to bylo jako přesto, no. Ale pamatuju si, bohužel, já jsem nebyl úplně v té době ještě nějak technicky zdatný, ne, že by to dneska bylo moc lepší. Že polovinu večera jsme spíš řešili nastavení Hamači a pak teprve jsme hráli. Jsme jako hráli na lankách. Nebylo to časově efektivní. Tak. A ve škole. Nějaký další dotaz? Počkej, co tady je.
nezapomenutelnou hudbu, která započala v Battlefield 1942 a pak se začalo kazit. Hej, ale tak to strašně nesouhlasím, Spiro, to mám úplně opačný názor teda. Podle mě ta hudba se vylepšovala postupně a posouvala. Ale jako kdo jsme my, aby jsme to zhodnotili, že jo? No, to jsou tady jiní odborníci v Retro Nation. Ano, Jardo, slyšel jsi, děkuju. pojďme na ten Battlefield 3, hele, ať se pohnem. Jo, jasně. Já doufám, že tady máme to správný video. Máme, 6 let to trvalo, než se vyklubala, ale najednou byla tady a konečně, kromě počítače, vyšla taky na Xbox 360 a PlayStation 3. A byla ta hra postavená na novým Frostbite engineu, druhé generace. Děj byl zasazen do blízké budoucnosti roku 2014. V singlu se probojováváme v kůži čtyř různých postav typickým Tom Clancyovským dějem, kterým proběhneme za nějakých 4 až 6 hodin. A než nějakou taktickou záležitost, to připomíná spíš jízdu na horský dráze. Jo, to je ten mrakodrap, tyjo, to bylo dobrý, jako tam. Jo, jo. Tyjo, to byla pecka. Tedy je to trochu adrenalin a vlastně se jenom vezete, ale jako jsem tam nějaký quick time event, ale proč ne, že jo? Single má být taková ochutnávka, tutoriál, prim má hrát opět multiplayer, opět tu jsou 4 třídy na výběr a kromě klasických modů se vrací jeden, který se naposledy objevil v Battlefield 1942, a to Team Deathmatch. Zároveň příjemnou novinkou je možnost si vstyčit kdekoliv na mapě, na bojovém poli vysílač a tam se od té chvíle bude tým respawnovat. Hra obsahuje také set misí pro kooperativní multiplayer dvou hráčů, ale pouze jako online. Couch co-op není možný. Takže na černém gauči jsi nezahrál. Bohužel. Battlefield. Součástí nové engineu je funkce Demolition 3.0, tedy rozšíření fyzikálních efektů a demolice prostředí. Proto je tam mimochodem taky to typická ukázka toho té budovy, kde státuje odpad. A ty čekáš, jak udělá puf a ona se zatřese celá budova. To je naprosto skvělý. Tak, kromě zničení celých budov, to taky znamená třeba odlamování zítky střelbou z pušky. To mi přijde taky naprosto skvělý. Taková maličkost, ale jak to vlastně pěkně znejistí, když seš někde v obležení jako schovaný za zítkou a ona postupně ti mizí a postupně tě odhaluje. Zítka minus. A nevíš, kdy to přijde. Za mě nejzajímavější ale funkce je podpůrná palba. Pokud jste točíš pod palbou, vy, tak se vám stopne automaticky regenerace zdraví. Ano, tady byly regenerace zdraví. Rozostří se vám vidění a zhorší se jí přesnost míření. To je prostě v tu chvíli skvělý, že opravdu to dává smysl, když seš v tom týmu a řekneš si, hele, já se chci přesunout, OK, tak my víme, že jsou tam, tak my tam spustíme jako palbu a oni jako mají nízkou šanci, že tě zasáhnou, i kdyby to zkusili. Skvělý. A tady někdo doplňuje lens flare everywhere. Což je pravda. Řekněme si, tenkrát to tak bylo. Tak, Battlefield 3 dostal taky celkem 5 DLCček. První, Back to Carcant, je rozšíření zdarma ve stylu Battlefield 2. Druhý DLCčko je Close Quarters pro majitele premium verze, stejně tak další 3 rozšíření Suppressifier, Aftermath a Endgame. Ty byly zase pro majitele PS3 premium verze. Co byla ta premium verze jenom? Buď jsi připlatil, prostě koupil jsi jako prostě deluxe pack, tak jsi koupil prémiovou verzi, anebo to bylo jako season pass, že jsi to mohl dokoupit dodatečně. No jo. Takže tak. No, teď trošku odchýlíme od her a půjdeme do něčeho intelektuálnějšího. Máme tady knihu. Battlefield 3 The Russian. Mě se hrozně líbí, že jsem nakonec našel český cover. Jo, Rus. Rus. Ano, mimochodem jako ten to říkáme tak mimochodem, taková zajímavost. Jo. Postarala se o tuhle knížku Andy McNab společně s Peterem Grimsdolem. Andy McNab je uznávaný, řekněme ze studia, autor military thrillerů a také původně vlastně voják SAS. Děj hry se, teda knihy, se odehrává ve stejné době jako hra s dalšími detaily z minulosti a s výhledem do budoucnosti. Tak. Takže jestli vás příběh single playerů v Battlefieldu 3 zaujal, což pochybuju. Můžete si doplnit vzdělání. Nebo se vůbec pamatujete, ano. Což taky pochybuju. Není tam lens flare v té knize. Kniha u nás vyšla v nakladatelství Phantom Print a jak už Mára tady avizoval, byla i v češtině. Máro, je to tvoje. Pojďme na čtvrtý díl. Ono to trvalo jen 2 roky, než nám v roce 2014 ta čtyřka vyšla. A to vedle PCčka rovnou i na 2 generace konzolí, tedy na PlayStation 3 a 4, Xbox 360 a Xbox One.
I když hra běží na novém Frostbite 3 engineu, staré generaci konzoli už znatelně dochází dech. Svých 30 fps v HD rozlišení si sotva drží a pohled to opravdu není pěkný. Nový konzole a PC ale vypadají pěkně. Tam to byla taková ta doba, kdy jsi pak dostával furt na YouTube ty porovnávací videa, že jo, vedle sebe, jak doskakují ty textury a jako vypadají lidi hrozně ošklivě a stíny chybí a ptáci nelítají. Jsi připadal jako lepší člověk, když jsi to PC. No já, no já ho neměl, že jo, jako, nebo jako já jsem v té době byl Xbox 360, takže tak. Ale tak jako nutno dodat, nedávno se nám to stalo se Cyberpunkem, že jo, když se porovnali PS4, PS5 verze, tak to bylo, už jsme v tom byli zase. Já měl PC. Takže tak. Dějově je zasazen, nebo ta Battlefield 6 je dějově zasazena o 6 let po konci trojky, tedy do roku 2020, opět blízká budoucnost. Opět je zde krátká singleplayerová kampaň, co-op multiplayer úplně chybí a nejvíce je věnováno opět klasickému multiplayeru. Příjemnou maličkostí je efekt Levolution, který funguje jako skriptovaná destrukce některých budov, pokud splníte nějaký konkrétní podmínky. Jako třeba když odstřelíte její nosní sloupy, čímž můžete nepřítele pohřbít, tak se na to mrkneme. Najdeš mi to? Tady. Komentuj si to. Jo. Nyní se díváte na zástupce Homo sapiens. Jak odstřeluje vlastně nosní zdi té budovy. Hele, jakoby, koukej se, on odstřeluje. Já jsem si nyní říkal, proč nemíří jako na celou budovu. No. Ty nepřátelé jsou na střeše a on střílí jenom na tu levou část. Protože tam spustí ten skript, ne? Té levé část, jo, tak. Ne. Super. Jsou na internetu videa, kde samozřejmě jako přišli už na všechny ty části, které se takhle dá jako strhnout. Takže není to jenom o budovách, jo? Jsou to i jeřáby a takovýhle jako věci. Hmm. Takže je to jako fajn. No. Hmm? Klidně povídej, já tady ještě kouknu, jak se strhává ta druhá část té budovy. Nicméně, a už to asi můžu vytvořit. Hra trpěla velkým množstvím chyb. Jak je to v EA možný? No. Ukázalo se, že v EA věděli, jaký je technický stav hry a stejně dali zelenou pro vydání, aby uspokojili investory. A ti právě EA žalovali, že jim bylo lháno o technickém stavu. Další celý rok se pracovalo na zlepšení a stabilizaci hry. Mezitím studio, to je dneska jaký standard už vlastně, ne? No. Mezitím studio DICE LA pracovalo na DLCčkách, kterých bylo opět 5 a byly dostupné pro majitele Premium Season Pass. Sečteno potrženo, prodalo se 7 milionů kopií, což jako není pezlý, upřímně řečeno. Podíváme se na další díl, Battlefield 4 Countdown to War, tedy odpočet do války. A jak jste jistě poznali, nejde o hru. Ano, je to kniha. Opět. Napsali tentokrát Peter Grimsdale sám a děj je prequelem samotné hry. Opět i u nás vyšla pod Phantom Print a pod názvem Odpočítávání do války. To je mimochodem jako strašný doslovný překlad. A to říkám jako člověk, který tady říká občas strašný doslovný překlady. Ty vůbec neříkáš strašný věci občas. Mm-hmm. Ani nemusím překládat. No hele, Máro, ty nám řekneš, jak na tom byl Battlefield Hardline. Jo, určitě. Rovnou si k tomu pustíme ještě rovnou video, ať můžu do toho rovnou povídat. Původně měl Hardline vyjít v roce 2014, ale vzhledem k technickým problémům 4 a množství zaznamenaných reportů z bety se tvůrci chytli za nos a nechali engine ještě trochu uzrát na zdraví. A přitom Hardline vůbec nedělali DICE, ale Visceral Games. No. I když tato hra nese název Battlefield, prakticky jde ale o trochu jiný žánr. Trochu po vzoru Payday jde o módy, které se točí kolem loupeží, chránění, konvoje plné peněz a tak dále. Na jedné straně jsou zloději, na druhé straně policajti. Prostě to, co jsme všichni hrávali jako kluci na hřišti. Nechybí single player kampaň, zase ty Levolution efekty, které byly už v té čtyřce, a opět je tu ten Premium Season Pass. I když zájem o hru byl veliký a vyšlo dokonce 5 dalších rozšíření, Visceral Games už to nezachránilo a Hardline se tak stala poslední hrou tohoto studia před jejím uzavřením. Stejně tak jde o poslední Battlefield vydaný na 7. generaci konzolí. Takže Tak. A jsme tady. No, hele, už se přesouvám docela do blízké minulosti. Jsme u Battlefieldu jedničky. Teprv. To je totiž trošku jiná písnička.
Hele, nechci nic říkat, ale já už z toho číslování začínám ztrácet orientaci. Pardon, já taky. Ne tak, jak ty, ale dobře. Tohle byla trochu jiná písnička proti všem hrám z série Battlefield, který měl nějaký příběh. V roce 2016 se totiž Battlefield 1 podíval do první světové války a už trailer byl pojatý tak, aby si hráči byli jistí, že to bude něco special. Celý to podkreslovala hudba Seven Nation Army a podíváme se na něj. Ten trailer byl totiž jako docela dobrý. Mikrofony jsme měli poštěný. Krása střídá nádheru. Viděli jste trailer na Battlefield 1 a vlastně my si rovnou můžeme pustit gameplay tady na pozadíčko. Hra samotná už nebyla o tom, jak skupinka hrdinů zachraňuje svět a naopak dala hráči pocítit, že jen malinkou součástí něčeho kolosálního a tím byla první světová válka. Pět samostatných příběhů mělo každý svoji dějovou linku. Hráč se podíval na bitevní pole jako pěšák, z tanku, letadla, koně, paluby, vzducholodě, ale i třeba jako holub. Grafika špičková, ozvučení taky. Hráč byl doslova vtažený do války a celý to mělo jedinou chybu. Zabralo to asi 6 hodin, což není úplně moc. Na druhou stranu to byl samozřejmě multiplayer. A ten byl dokonalý. Obsahoval spoustu zbraní, včetně několika vyloženě experimentálních. A do reality první světové měl samozřejmě docela daleko. Velkou roli zde měly pistole, která se zkrátka do určitých situací hodily nejvíc. Samozřejmě tu byly zase 4 třídy, tedy Assault, který měl jednu možnost likvidovat tanky, Medic, Support s kulometem a odstřelovač. Docela dobrým tahem bylo přidání režimu Operations, kde na sebe navazuje několik map, které se obsazují po sobě, vlastně tam se obsazují po sobě jdoucí sektory velké mapy. A je to takový režim na dlouhé večery, protože jeho dohrání zabere klidně přes hodinu. A přes jedno a to samé místo se navíc fronta přežene klidně několikrát, jak se to posouvá sem a tam. Přičemž zůstává ta destrukce, takže je poměrně zajímavý, jak procházet ty taktické možnosti. Jasně, no. A ty kulisy vlastně. Projdeš to jednou, zničíš to, projdeš to podruhé, zničíš to úplně na totálku, pak už si nemají snad přikam schovávat a podobně. Dostalo to hned 4 datadisky, který si to jenom vyjmenujeme, ať to dnes sedíme do půlnoci. They Shall Not Pass, který přidává armádu Francie, In the Name of Tsar, který přidává armádu ruskou, dále tak byly Turning Tides a Apocalypse. Tady vidíme zrovna, jak vypadá ten začátek hry a tam vlastně je to přesně to jsem říkal. Jsi jenom maličký kolečko. Vlastně máš dojem, že ta válka se prostě obejde úplně bez tebe. Mm. Jo, řekněme. Byly s tím takový kontroverze ohledně zařazení žen? Že jsi tam hrál za ženskou? Mm-hmm. Bojoval. A ona byla i na tom obalu, podle mě, ne? Tý hry. Myslím, že jo. Nevím, jako mě to nějak jako nevadí. Není to historicky přesná hra, řekněme. Ale vypadá to hrozně monumentálně, zejména tam ty cepelíny. Jako, ty tomu, jo, to je neuvěřitelné. Jako. A když to hraješ v multiplayeru, na tom cepelínu, to je boží. A mimochodem všiml jsem si, že i víc lidí teď v chatu tak píše taky, že je to vlastně pro ně nejoblíbenější díl. Já se vlastně nedivím. Hele, kde to hrajete? Já to třeba jsem to zkoušel instalovat asi týden zpět. Byl jsem sám na mapě. Nebo jsem tam byl dva. Jo. Já jsem takhle koukal teď, nebo včera jsem koukal na nějaký díl, jaká je aktuální obsazenost, taky tam bylo asi 25 lidí jako na celý server, tak jsem říkal, no to taky vlastně jako ve výsledku není moc. Hele, tady Filip Cooper, Battlefield 1 byla též doba, kdy vyšly AMD Ryzen procesory a započal možná nejdelší boj mezi Intel a AMD fanoušky. Je to pravda,
Když se podíváš, tak ono se vždycky switchne jednou za třeba dekádu, dekádu a půl. Já už nás přepnul studiem. Jo. A tenkrát jsem koupil akce AMDčka a něco jsem na tom vyvařil docela, tenkrát si pamatuju. Protože ty Ryzeny začaly porážet v těch. Škotio. A ale Intel vlastně do dneska nedohnal to. A co si budeme podívat, kdybyste v té době jako koupili Nvidia, tak dneska budeš taky jako krutě za vodu Nvidia. Nvidia. Ale Nvidia jsem koupil jako top ever, je podle mě. Před 14 dny. A furt dobrý. Za 7,5 tisíce a má na tom 12 zisk k dnešku. Pěkný. Už dobrý. Pěkný. Ah, Battlefield 5, pojďme na pětku. Po jedni se vychází pětka, ano, mám pravdu. I když mezi tím v DICE vytvořili a vydali v roce 2017 ještě ty Star Wars Battlefronty, který už jsme tady dneska zmínili, který jsou mimochodem skvělý, jo, nějak se jim podařilo, aby nám naservírovali jen o rok později, tedy v roce 2018, návrat do druhé světové války. Stylem se to drží Battlefield a je jedničky. Představený mod Operations rozšiřuje The Grand Operations, což je ten mimochodem taky o tom zabírání sektorů, jak ty si tady už zmiňoval, ale tentokrát výsledek jednotlivých sektorů se odráží na těch dalších, což může dojít až k tomu, že ten prohrávající hráč je obklíčen do posledního sektoru a prostě tam krutě poražen až do posledního muže. Přemýšlíš nad tím, viď? No jakoby, když hraješ omezeným počtu hráčů, jak ho můžeš obklíčit jako z více sektorů? Hmm. To tam funguje? Hmm. Jakože tam je najednou mapa? Hmm. To je dobrý, ale. Hmm. A stejně tak je tam i nový kooperativní mod. A protože už v té době byl oblíbený Battle Royale mod, nechybí ani tady. Tak já jsem vybral video z něho, protože klasickou pětku třeba lidi znají. Tak si koukneme, jak vypadá Battle Royale mod, který se jmenuje Firestorm. Celý tenhle mod, včetně mapy, nedělali v DICE, ale dodali jim ho Criterion Games. Protože DICE dostal přes prsty z lootboxy u Star Wars Battlefront, ani Battlefield 5 je neobsahují. Místo toho tu opět nechybí možnost Premium Season Passu, díky kterému jste si mohli postupně sáhnout na 6 dalších rozšíření. Pětka vlastně bere to nejlepší z 2 roky staré jedničky s jen pár menšími úpravami a i tak prodeje byly dobré s více jak 7 miliony prodanými kopiemi, i když podle EA prodeje hry v očích vydavatele byly špatné. Hmm. Nevím, jak to bylo, mě proběhlo hlavou číslo 250 tisíc. No, jako. Mimochodem, Battlefield 5 i vyhrála cenu na Game Critics Awards jako nejlepší online multiplayer hra roku. Tak. To jsem nehrál. No je to dát do studia, hle. Házím tě do studia a rovnou tě házím do blízké budoucnosti. Battlefield 1942. Jsme 2042. U... Jo, sorry. 2042. Tady, Spiro, teď se mě zeptej, to je ten poslední díl, ne ten úplně poslední, ale to je ten poslední, rozumnej. Je to 17. díl série, pozor, není to teda 2142 ani 1942, jsme o století někde mezi. Tentokrát ale dějově navazujeme na třetí a čtvrtý díl, nemá žádný single player, za to v multiplayeru je možný hrát ve více jak 100 hráčích na jedné mapě, pokud tedy hrajete na počítači či na konzolích 9. generace. 8. generace podporovala maximálně 64 hráčů a poprvé v celé sérii je tu také možné cross-platformové hraní. Máme tu nový systém tří postav, každá postava má u sebe jednu vychytávku a jednu pasivní vlastnost, vše ostatní je přizpůsobitelný. Celkově ve hře 10 specialistů a další 4 byly doplnění později. Tady se pojďme na to, jak ta hra vypadá. Hele, já jsem se v tom jako strávil dost času v téhle hře. A jako z začátku byla na prd. Ještě tak rok naspět, rok a půl naspět byla fakt na prd. Blbý mapy, které jsou rozlehlý, zbytečně rozlehlý a jsou blbý. Prostě špatně navržený. Jsou tam zbraně, na který není protizbraň. Vyloženě. Tam, když někdo to umí s vrtulníkem, tak prostě rozhodne celou hru a rozhodne ji jakoby v podstatě sám. Já, jestli se nemýlím, tam ono dokonce šlo až, ty mapy jsou udělané až pro 128 hráčů, viď? A oni to pak zasekli a dali to maximálně prosto. Nevím z jakého důvodu, ale vím, že to pak v rámci nějakého peče, tak to snižovali, ten maximální počet hráčů. A je to prostě takový celý... Teď už se to dá hrát, teď už je to rozdělený a i víc jakoby logičtej, ty třídy jsou rozdělený, už tam je nějaký systém v tom, ale prostě není to ten Battlefield, který jsem chtěl, jo, takový ten kámenušký papír. Tam je třeba vrtulník, na ten tam není protizbraně, tam protiletadlový raketomet, který tomu vrtulníku ubere 30%, takže ten vrtulník musíš picnout třikrát, ty ho picneš jednou, on zaleze, nebo někam za nějakou budovu. Tam si obnoví zdraví a jde tě prudit znovu a jako je velmi účinný. Ty vrtulníky vyloženě kazí tu hru. Vyloženě kazí. Proti tankům se dá hrát, proti vrtulníkům vůbec. Ty mapy jsou špatný. Vlastně nejsou dobrý.
to dělal nějaký mamlas. Jo. A cože se v tom teda strávil takovýho času? Tak jako ono nic jiného není. Jako dneska, ty, dneska co máš? PUBG, to šlo taky do kytek, úplně do háje. Máš tady to, máš Modern Warfare, což je zase podobný spíš Quakeovi, to je taky frenetický, to taky není dobrý. Já mám rád takovýhle styl a zklamalo mě to. Zklamalo mě to, nebylo to dobrý. Jako hrál jsem to, baví mě tam ten, ty zbraně, to vylepšování, ty třídy už jsou docela dobrý. Ale každou třetí hru ti zkazí borec, který sedí ve vrtulníku a celou dobu tě tam prudí prostě a ty máš chuť rozflákat počítač, prostě, protože nějaký vole, panic, vole, se naučil z helikoptéru a všechny tam šikanuje. No, takže tak, tyjo. Prostě ne, tady to není dobrý díl a od, jako je lepší a lepší. Od začátku, na začátku dostal špatný hodnocení, je postupně lepší a lepší, ale už jsem to odinstaloval, protože mi to nebavilo a hraju to něco jiného a Battlefield už jako fuj. Teď jsem se tady přečet, někdo mi tady radí zkusit ten Battlefield 1 na těch jiných serverech, na těch soukromých. Na customech. Na customech. Možná se to znovu nainstaluju, zkusím to. Díky za radu. Perfektní. Máro, hoď nás zpátky. Já ještě něco aspoň řeknu o vývoji. Ty už si tady teďkon to pohejtoval, tak já aspoň řeknu, že v tomhle případě si DICE rozdělil práci společně s Ripple FX Studios, EA Gothenburg a Criterion Games. A mimochodem právě proto vyšlo Need for Speed Unbound až v roce 2022, protože Criterion Games museli dát práci na Need for Speed Extranu, aby DICE s touhle hrou pomohli. Hra kromě klasických multiplayerových modů nabízí ještě dvě novinky. První se jmenuje Battlefield Portal, ve kterém lze využít i mapy z předchozích dílů a upravovat si jak je, tak i nastavení celý hry skrze rozhraní. V celku přátelský pro neajťáky. Druhou novinkou je kooperativní multiplayer Hazard Zone, kde v týmech soutěžíme o to, komu se dříve podaří vytěžit data ze spadlých satelitů, zatímco je potřeba se bránit před počítačem ovládanými nepřáteli. Další rozšíření u tohoto dílu nebyly podmíněny žádným premium season passem a celkově každé vyšlo 6 rozšíření. Ani to vlastně ale Battlefieldu nepomohlo, aby nebyla nejhůře hodnocenou hrou série, a to nejen mezi novináři a Jakubem, ale taky hráči, například na Steamu. I když se Battlefield 2042 stala pátou nejlépe prodávanou hrou v USA za rok 2021 a celosvětově se jí prodal přes 4 miliony kopií, podle EA jde opět o nezdar, protože nedosáhla jejich očekávání. A teď už jdem do studia. Teda tady rozdám jeden ban, vole. V komentářích, vole. Tak. Jak se dává ban, vole? Já nevím komu, takže... Ne, nebudem dát bany. Máro, jsme ve studiu. Tak, hele, Battlefield Mobile. Poslední věc. V roce 2023 měla ještě vyjít mobilní verze se strohým názvem Battlefield Mobile. Já jsem našel k tomu video, který ale musí být z nějaký beta verze. A hrál jsi to? Nehrál. On už to nejde, dneska se jenom. Po betě tak došlo k ukončení vývoje. Důvody jsou v tomhle případě dva. Za prvý, EA zavřelo studio Industrial Toys, které na hře pracovalo. A za druhý, neúspěch Apex Legends Mobile, která byla na trhu sotva rok, taky nesplnila očekávání vydavatelů a i ta byla ukončena a s ní společně i tohle store. Prý ale nemáme vyšet hlavu, protože od roku 2021, to už nás přepnu do studia, protože na tohle se fakt nedá koukat. Tak od roku 2021 na značku Battlefield dohlíží Vince Campilla, což je zakladatel Respawnu a pod jeho taktovkou má vznikat hned několik her napříč více studií po celém světě. A dokonce dneska jsem četl už nějakou insiderskou informaci, že by příští rok mělo dojít k vydání hned několika Battlefield her. Ale není to potvrzení, bylo to insider. Počkej, 25 má vyjít ten z blízké budoucnosti, jsem to četl. No, to, tak to je ono. Nebo nikdo neví, jaký budoucnosti. Jo, a to je ta insiderská informace, ale jako není to potvrzení, takže já za to ruku do ohně. Zase mám trochu vítr, jak je tam nějaká budoucnost, tak to smrdí, jako to smrdí. No hele, Máro, my jsme na konci, ne? Jsme na konci. Tak, řekněme si na rovinu, nejlepší díl byla dvojka. Ano, prostě přiznejme si to, ano. Ale na druhou stranu všimnu si z toho, já třeba asi, já nejsem ten hráč jako na Battlefieldu, jako v Battlefieldu jsem nestrávil stovky hodin, možná desítky. No. A ano, v mém případě to byla 1942 přes Amaši a Battlefield jednička. Myslím teďkon ta pár let stará ve výsledku. Takže já nemám moc co hodnotit upřímně, protože za tolik času jsem v tom nestrávil. Co ty? No tady nás někdo zdraví do ateliéru, takže zdravíme z ateliéru. Ano. Roberta. No co já? No já mám nejradši tu dvojku s těma datadiskama. S tím jedním, který jsme tady jmenovali, Special Forces, to bylo dobrý. Pak jednička mě bavila ten single. A 2000... Prosím tě, mohl bys tady to přečíst na hlas? Engine,
myslíš? Děkuji, Engine. Ano. Engine. Třikrát. Zdravíme na záchytku. 2042 mě sice nebavila tolik, ale jako nebylo nic jiného, nebyla jiná alternativa. Takže jsem to hrál. A ještě bych asi měl nalákat na bonus round dnešní. Nešustí se však Babiš, prosím. Pardon, Ježíš, jo. Grafy, vole, Fiala tady dokoli, vole, všechno. Ne. Zkuste Hell Let Loose. Jo, zkusil jsem to. Je to takový to, jak tam... Musím si to vygooglit, sorry. Doufám, že to taky takový tvrdě válečný. Bylo to teďko nedávno, když tady někdo zmínil tohle Plus, tak jestli se to nepletu, tak to bylo nedávno na PlayStation Plus, jako taková ta měsíční hra. Já se podívám, jestli to, co si myslím, že to je. Já myslím, že jo. Tak to si myslím, že jsem zkoušel a to jsem nějak jako úplně nepochopil, no. Nebo jako asi mě to nechytlo. Tak mě to přišlo nevyvážení, mám takový dojem. No, pak jsou nějaký trapný dotazy na moje kouty. No nic. Takže Máro, 2042 podprůměrnej, ale hratelnej. Dvojka, nejlepší, jednička, špica, protože tam byl dobrý single player i multiplayer. A je to jedno z mála her z první světové války, které jsou normálně hratelný, přístupný širšímu tomu. A co bychom k tomu ještě řekli? Já jsem zvědavý na ten další díl a hrozně bych si přál, aby udělali remake dvojky. Do moderní grafiky. To bych byl šťastný, vzal bych si měsíc dovolenou. A bylo by dobrý. Bylo by to dobrý. Já mám jednu technickou a jako spíš dotaz s tím, jak nemám toho tolik nahráno. Dávalo by ti smysl, vzhledem k tomu, kolik se pak tam po nějakých letech, co klesne hype, objevuje hráčů na serverech, dávalo by ti smysl, kdyby některé ty mapy nemusely by být všechny, byly prostě menší pro menší počet hráčů, ať prostě megalomansky necíle jenom na 100 plus hráčů na mapě, ale aby vedle toho měli taky trošku lidský očekávání, dali tam mapy, které jsou přizpůsobené pro 32 hráčů. Jsou tam? Co se škáluje ta mapa? V těch novejch? No, myslím, že v té 2042 má 3 velikosti. OK. Jo. Tak dobrý, tak aspoň, že tak. No, takže tak. Takže to je všechno. A v bonus roundu si dneska budeme povídat o čem? O zbraních. O zbraních ve hrách. Protože teďka jsme vlastně mezi dvěma... A ten bonus round natáčíme do... No ten natáčíme jako na uložení, že jo? Na později ten není. No na později, ano, ale proto jako na něj teaseru. Jo, takhle, ty teaseuješ. Ano, my teaseujeme. Já teaseuju. Jo. No, takže bonus round bude... To taky. Hele, bonus round bude o zbraních, protože příště budeme mít defrag o Rainbow Six sérii, a to se hodně těším. Takže máme takový dvoje střílení, takže jsme se rozhodli, že v bonus roundu budeme rozebírat zbraně. A kdyby nám to nevystačilo, tak se ještě podíváme na ukládání her dnes a dříve. Ano. Máme tady ještě nějaký dotazy, omluvenka pro šéfa, hele, jestli chceš, tak mě to pošli do mailu, já mu to napíšu. Bla. To je všechno. Engine. Děkujeme za sledování. Mějte se krásně a zdravé dásně. Tak jo, mějte se. Čau. Kde to mám zapnout? Už nás vypni. Čekej. Vypni ty trubko.